Teď se podíváme na řešení mechanismu s mačkou, a to pomocí metody náhradního mechanismu. To znamená, že tu obecnou kinematickou dvojici nahradíme novým tělesem, binárním členem, a jeho charakter je daný tím, jak vypadá ta obecná kinematická dvojice. Čili máme tady nové těleso 4, které je vázáno na těleso 2 rotační vazbou a na těleso 3 vazbou posuvnou. Napíšeme symbolické rovnice pro složený pohyb tohoto nového tělesa 4.1 a vybereme bod, ve kterém budeme ten příklad řešit, což se nabízí bod A, ve kterém je relativní pohyb mezi 4 a 2 nulový. No a jakmile máme symbolické rovnice, tak stačí potom napsat rovnice pro rychlosti a zrychlení a tyto rovnice řešit obvyklým způsobem. Tady u rychlosti 2.1 máme všechno zadané, máme zadanou omegu 2.1, víme vzdálenost od středu otáčení, směry pro rychlost bodu A pohybu 4.3 a 3.1 je daná charakterem vazeb. No a jakmile máme hotové rychlosti, tak můžeme napsat rovnici pro zrychlení. Zase je to složený pohyb, není tam vlastně nic nového a oproti těm klasickým příkladům. Tady je to poměrně, ten příklad není příliš složitý, protože když se podíváte, tak ten unášivý pohyb 3.1 je pohyb translační a tudíž omega 3.1 omega unášivá je nulová, tím pádem i Coriolisovo zrychlení je nulové. A pohyb 4.3 a 3.1 jsou oba translační, čili mají jenom jednu složku a pohyb 2.1, tak ten je známý kompletně, protože víme, z rychlosti jsme schopni určit normálovou složku zrychlení a z úhlového zrychlení a potom A2.1 tečné. Čili dořešíme. A to, co nás zajímá, což je zrychlení bodu D, no tak to bude stejné jako zrychlení bodu A pohybu 3.1.